Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování boxu SP Authentic 2022-2023, který máme také v novém formátu 10 balíčků po 9 kartách. Největšími lákadly je samozřejmě Matty Benier z Nábalu, Ishin Wright nemusí být špatný, a potom samozřejmě Matt Boldy, Juraj Slavkovský, Wyatt Johnston a podobně. Měli bychom tam mít jednu feature watch, doufám, že tohle Upperdeck splní a potom ještě nějaký další podpis. Co přesně se dá z toho vytáhnout, se můžete teďka podívat. Si to jdeme rozbalit. Sach. Z balíčku nevypadá to na žádného tlusťocha, ale třeba nás to něčím překvapí. Takže my si dotáhneme ten první balíček. Takhle letos vypadají karty. Jsou až moc barevné, ale dejme tomu Cole Caulfield, Adam Fox, Seth Jervis, Limited Red, Lucas Raymond, SP Top Rookies, Eric Shalgren, Page Entry, Red, Steven Stamkos a tři řadové karty vzadu, Bunting, Hedman a Marc-André Fleury za Minnesota. Takže vždy v každém balíčku by měly být tři, dejme tomu lepší karty, taky inzerty, parálky a podobně. Což je příjemné, já pamatuju dobu, kde sice teda byly tři podpisy v boxu, což bylo hodně dobrý. A to už dávné minulosti, ale že tam prostě byly buď podpisy nebo samé řadovky. Malkin, Demko, Brady Tkačák, Limited Red, Jonathan Quitt, True Leaders, Jacob Truba a Page Entry, to je základní, Ken Atkinson, Makar, Mark Stone a Jacob Markstrom. O'Reilly, Aho, Štycle, Future Watch Red, Declan Chisholm, SP Top Rookies, Jordan Harris a Page Entry, Bobby Hall. Bo Horvát, Patrick Kane a Kevin Fiala. Balíčky k sobě nanatavuju. Ruce na vás pořád. Kyle Makar, Mark Stone, Bo Horvát, Future Watch Red druhá, Mitchell Chaffee z Minnesota, True Leaders Anček Kopitar, Future Watch Blue, Cole Koepke do 399. A teď tam jsem Gabriel Landeskog a Trevor Zegras. A ty barvy působí, bohužel už to mám spojené s tím produktem SP, který vychází jako retail, skoro pro SP Authentic, ta modrá je tam pak strašně často. A přitom tady je to jako dobrá limitovaná karta. Kane, Marchand, Carey Price, Collaborations Blue, Artemi Panarin a Adam Fox, Spectrum FX, Nathan MacKinnon a Page Entry, Connor McDavid, DeBrincat, Jonot a Kairu, Quinn Hughes, Chris Letang, Timo Meyer, Limited Red, Nick Schmaltz, SP Top Rookies Nikita Ochoňuk a Future Watch Spectrum FX Arbor Shekai. Bude s kódem. Connor McDavid, Filip Grubauer a Filip Forsberg. Michael Bunting, obrácený McDavid. Co to znamenalo, že to je nějaká superkarta, tady bohužel jenom převrácená. Grubauer, Limited Red Elias Pettersson, SP Top Rookies Blue Andrej Kuzmenko a Page Entry David Jiříček,
We're fine. McDavid, Juříček, Marner, Matthews a Dylan Cousins. Dawson Mercer, Jeremy Swayman, Jonathan Huberdeau, Future Watch, Red, James Hamblin. No, tak pro mě jako fandu Edmontonu je to docela překvapivé jméno teda. A Collaborations, paráda, Connor McDavid, Leon Draisaitl. A autograf Future Watch je Jacob Mouvreur. Mouvreur do 999, no. Tak na Future Watch jsme asi nevyhráli. Bailey, Caulfield a Adam Fox, obránce Los Angeles. Nebude to nejžádanější zboží, tak doufáme, že no, druhý podpis zachrání. Co tu máme? Markström, Filip Forsberg, Josh Bailey, Future Watch, Red, Jacob Perreault, Collaborations, Winnipeg Jets, Page Entry, Alexis Lafreniere, Heiskanen, Van Riemsdyk, Taves. Poslední balíček. To vypadá dobře. Tak co pak tu máme? Tavares. Limited automateriál. Quinn Hughes. Paráda. Škoda toho peče, ale škoda hodně v úvozovkách, protože je super karta. Autopeč z jednoho boxu. Takže super Quinn Hughes. Této sezóny kapitán Vancouver Canucks, takže a určitě budem, o něm budu psát v jednou ze svých článků, vidíte kde. Takže Quinn Hughes, paráda, to mám radost. Tak, takže jsme měli v posledním balíčku autopatch, sice ne ruky, ale to nám v tomhle případě vůbec nevadí. 7 z 50, Quinn Hughes, super. Takže letos opět SPAčka. Nesklamali, já ještě teda dojedu ten balíček. Gulí, Juraj Slavkovský, Page Entry, tam jsme taky pochytali dobrá jména. A se Jarvis na řadovce teda. Takže zakončili jsme to kartou, která z toho udělala Superbox. A když pak vezmete to okolo, tak tam Page Entry, Ruky Slavkovský, Lafreniere, David Jiříček, McDavid, jo, z toho, co chceme. Na červená, Kuzmenko, Toproky, Stej, Arber, Šekaj. Spectrum FX, Future Watch taky nebude špatná. Jo, Future Watch jsme měli teda Mouvreura, švédského obránce, jestli se zvíše Mouvreur, nebo Mouvreur anglicky bychom to četli, to asi nebude ono. Když tak mi to napište, fanoušci Kings, do komentářů, ale Quinna Hughese tady máme krásnou kartu Unlimited Auto Patch. Karty se samozřejmě objeví na webu a většina bude v aukcích asi i ten Quinn od nějaké vyšší ceny, abyste měli šanci jej získat. Řadové karty budou formou kup teď, bude jich hodně a přijdou nám zítra i vlastně z Bluebreaku, který jsme se účastnili a Honza Vaštůvka by měl dovíst a rozbalit tady 8 boxů, takže si možná uděláme nějaký shootel minimálně, abyste měli potom ty obyčejnější karty mít nabídce i nějaké podpisy, Future si asi nechá. Takže to se všechno objeví na webu absolutecardcollector.cz a my si dáme samozřejmě ještě soutěž, kdy soutěžíme teďka až do Vánoc, jinak normálně soutěžíme každý měsíc o nějaký box hodnotí 2 až 3 tisíc a teď jsem vybral tento box za 6 tisíc a spojil jsem 3 měsíce dohromady, takže teďka máte hodně času. A co stačí udělat pro to, abyste získali tenhle box? Stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Vidíte, je to jednoduchý dotaz, spíš na váš názor, ale pokud odpovíte v komentáři, získáváte jeden hlas do závěrečného losování. Můžete odpovídat na všechna naše videa, vlastně od začátku října do konce prosince a vaše hlasy se sčítají, takže na čím více videí budete reagovat, tím větší šance je, že v lednu vylosujeme právě vás a získáte tenhle box a pardek premiér.
2021-22. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Opět se budu opakovat, nebude jich málo. Snažím se teď skoro co den to video, ten obsah na to je, takže je to akorát o tom čase. Mějte se krásně, ahoj.